Hezký dobrý den všem sportovním fanouškům. Teď je právě na řadě v kurzu, jak ho znáte, z fotbalového prostředí. Nicméně dneska se budeme zabývat tenisem, a to Grand Slamem v New Yorku, tedy US Open, které budeme mapovat optikou kurzového sázení s tenisovým expertem deníku Sport a iSport.cz Janem Jarochem. Honzo, ahoj. Dobrý den, ahoj. Honziku, já se tě musím zeptat, aby diváci věděli, s kým mají tu čest. Co ty a US Open? Ty ho znáš snad jako svoje boty. Nevím, jestli diváci mají vědět, s kým mají tu čest, nebo jestli je to čest se na nás koukat, ale na US Open jsem byl poměrně hodněkrát, tuším, nemám to přesně spočítaný, ale 15 asi účastí nějakých tam bude osobních, pak další turné, jakoby další ročníky jsem dělal normálně na dálku z Prahy, takže nějak tak tuším, o čem ten turnaj je, čím je zajímavý, specifické a tak. Nebudeme to zdržovat, pojďme se rovnou podívat na tu, řekněme, královskou disciplínu v uvozovkách, a to je single mužů. Tam samozřejmě favority známe. Kdo je podle tebe ten největší favorit na titul na letošním US Open? Já když jsem procházel jako nabídku bookmakerů, tak samozřejmě všichni mají za největšího favorita Carlosa Alcaraze, ale pro mě je to teda Novak Djokovic. Já už jsem si myslel, že vyhraje Wimbledon, kde byl ohromujícím favoritem, a že v New Yorku letos doklepne ten kalendářní Grand Slam a úplně jako rozdrtí všechny ty historické milníky. Nevyšlo to, ale já si myslím, že tentokrát jako US Open vyhraje on. On bude hrát vlastně v Americe po 2 letech, kdy nemohl tam kvůli očkování chybějícímu. A hlavně já, co mám docela jakoby dost srbských kamarádů mezi novináři a tak, tak jeden z těch nejzkušenějších, vlastně Vojin Veličković, ten vždycky, my sedíme vedle sebe na Wimbledonu v tiskáči, a ten vždycky zdůrazňoval, jakou má Novak jako velký smysl pro odvetu. Že já si myslím, že to prohrané finále Wimbledonu s Carlosem Alcarazem pro něj bude jakoby ještě nějakým polínkem navíc do toho ohně jeho bláznivý vášně. Já mu hodně věřím, jsem přesvědčený, že vyhraje Djokovic. No a co ti ostatní, ať už je to Medvěděv, Sinner, Tsitsipas, víme teďka, že vlastně v Cincinnati Medvěděva porazil Zverev? Je to pravda, ale já vždycky hodně dám na to, jak ten daný hráč hraje na tom konkrétním turnaji. Ono to jako vypadá, že to vlastně nemusí být tak důležitý, ale těm lidem se fakt jako vybavují vzpomínky. Někde se cítí dobře, někde hůř, a prostě vždycky historicky se to potvrzuje. A třeba u Daniela Medvěděva, ten v New Yorku hraje opravdu pravidelně, vždycky skoro nejlepší tenis, a prostě beton je jeho povrch, takže já třeba věřím hodně i Medvěděvovi, že to dotáhne daleko. Takže tvůj ale primární tip by byl, že titul získal Novak Djokovic v kurzu 2,7. Ano. Dobrá, takže tady asi jsme bez překvapení. Pojďme tedy na českou stopu, na US Open v podání mužů. Tam budeme skromnější, co se týče počtu, protože co si budeme povídat, v současnosti opravdu na ty top mety může dosahovat asi jen Jiří Lahečka. Tak jaké šance dáváš současné české jedničce? Je to takový jakoby hodně věštění z křišťálový koule, o tomhle ten celý pořad je. Takže já bych řekl, že Jirka má prostě za sebou průlomovou sezonu, tu letošní, ale musíme si uvědomit, že on třeba v New Yorku ještě nevyhrává ani zápas v hlavní soutěži. Jako. Že je to furt prostě strašně mladý kluk, který má ohromný potenciál, takže jakoby prostě to, jak trefil Austrálii čtvrtfinále nebo ve Wimbledonu, prostě osmifinále, tak se může tady klidně zopakovat, vůbec by mě to nepřekvapilo, na druhou stranu by mě ani nepřekvapilo, kdyby přišel trošku nějaký průšvih a prostě slabší turnaj třeba jako na Roland Garros letos. Myslíš si, že Lehečka skutečně má takový potenciál, že by třeba překonal i kariéru Tomáše Berdycha, že by Lehečka třeba i jednou mohl celý Grand Slam opanovat? Jako já tyhle ty předpovědi úplně jako nemám rád, protože vždycky je to jakoby přísný k těm lidem, nebo jako jsou to takový unáhlený soudy, ale já si myslím, proč ne, jako Tomáš Berdych by nešel dělat s někým, komu by nevěřil, a Berdia měl úplně úžasnou kariéru, skvělou, ale Jirka je možná ještě o trochu jakoby lepší tenista do této doby, prostě umí zakončovat na síti, je mu to přirozenější, a vlastně proč ne.
Dobrá, tak tolik tedy mužská část. Pojďme na dámy, protože tam je situace možná o něco zapeklitější. Ženský single, máme takový, řekněme, momentálně silný triumvirát v čele světového žebříčku. Myslíš si, že někdo z trojice Švionteková, Rybakinová, Sabalenková zvítězí? Tak jako dávalo by to smysl, nebo jako před turnajem samozřejmě musíme říct, že je to jako ta nejpravděpodobnější varianta. Na druhou stranu, jestli jsme říkali u mužů, že je to věštění z křišťálový koule, tak už jak je to věštění, nevím z čeho, ale je to úplně totálně jako na vodě to, co my si myslíme. Ty teda z těch tří bys koho typoval na titul? Já bych typoval asi Igu Świątek, protože prostě je taková nejsolidnější, nejvyrovnanější, je opravdu i na tom betonu prostě hraje možná i trochu líp než na Antuce, nebo tak stejně, jako, ale prostě věřím, je to obhájkyně titulu, jestli bych musel vybrat jedno jméno, tak je to ona. Nesmíme ale zapomínat ani na domácí Američanky, které jistě budou mít o motivaci navíc. Ostatně v kurzu jsou hned dvě Američanky za tímto silným trojlístkem, a to je Jessica Pegula a Cori Gauffová. Já si myslím, že Gauffová by asi mohla být takovým černým koněm. Co říkáš? 100%. Já si myslím, že ty říkáš Cori, já ji říkám Coco, to je jako věčný spor, jako jestli ji říkat křestním jménem nebo tou přezdívkou, co jí dal táta, tak já budu říkat teda Coco, a myslím si, že ta má opravdu jako skvělou teďko sezonu na těch severoamerických betonech. Hraje fakt dobře a za mě teda jakoby větší šance na ten nějaký překvapení nebo jako na ten průlom má určitě Coco Gauff, protože Jessica Pegula prostě už starší holka, ještě nikdy nebyla vlastně ani v semifinále Grand Slamu, samozřejmě jednou to přijde nebo musí to přijít, ale takhle před turnajem bych spíš věřil určitě Gauff. Samozřejmě, co se týče ženského singlu, tak tam je mnohem větší důraz také na české barvy. Hned několik dam by mohlo v pavouku postoupit poměrně daleko. Co si budeme povídat, hned mezi top desítkou kurzově jsou ostatně Markéta Vondroušová nebo Karolína Muchová. Pojďme se zastavit u všech Češek, které, nebo u všech, u těch, které ty si vytipoval, že by mohly někam dojít. Ten nejnižší kurz je 22:1 právě na vítězku Wimbledonu Markétu Vondroušovou. S tím asi nelze úplně polemizovat, i když třeba za mě já víc věřím ještě Karolíně Muchové, ale Markéta prostě může hrát opravdu s naprosto čistou hlavou. Ona nikdy v té Severní Americe nic extra neuhrála. Myslím, že tam má jednu 16 na US Open a teďko po Wimbledonu, myslím, že jak někdo říkal, že bude mít na zádech terč a všichni se na ní budou chtít vytáhnout, tak ukazuje, že si ji hraje vlastně v této pozici moc dobře, má čistou hlavu. Prostě splnila si nějaký sen, který úplně asi nikdo od ní nečekal, a může hrát úplně v pohodě, takže prostě klidně jí věřím. No pak je tady Barbora Krejčíková, po zranění, řeší se trenér. Jak věříš jí třeba? No tak o Báru mám třeba trochu starost, když to řeknu takhle, protože já se jí snažím kontaktovat, ještě nějak se jako nevyjádřila, koho, jestli se jí vůbec podařilo zaplnit to trenérské místo. Navíc vlastně opravdu se vrací po zranění. To zranění z Wimbledonu toho kotníku bylo asi vážnější, než se v Londýně původně očekávalo, že je nerozehraná. Takže je to takový, o tu mám asi největší starost těch českých jakoby nadějí. Tam je kurz na Krejču 35:1. Vyšší kurzy jsou ale na duo, které přece jen už se od něj tolik neočekává, Petra Kvitová a Karolína Plíšková. Na druhou stranu pořád jsou to ty dvě holky, které umí. Jo, určitě 100%. Tak jako Petra, jako já bych v životě neřekl, že jednou vyhraje turnaj v Miami, co se jí podařilo letos na jaře. Prostě tam jí ty podmínky neseděly a ona ukázala prostě, že se jí to fakt sešlo, vydržela týden nebo dva týdny vlastně hrát úplně super, a jestliže vyhraje Miami, tak jako není jediný důvod, aby nevyhrává i v New Yorku, kde je taky taková, jako dejme tomu, práda, ona hodně velká vlhkost a je to těžký turnaj. A druhou si říkal Karolínu Plíškovku. Ano, ano. Tak tam má teď takový dost jako strašidelný období. Na druhou stranu, co mám zprávy jako od Michala Hrdličky a tohleto,
tak prostě vypadá, začíná vypadat líp. Ono fakt na tom Grand Slamu stačí jedno, dvě kola, abyste se chytili nějak, trochu získali sebevědomí, dostali se do laufu a o Karolíně se ví, že ona tam hraje prostě výborně v New Yorku. Podle mě to je její jakoby nejlepší Grand Slam, že jo. Připomeňme to, její finále tam byla kousíček od titulu vlastně v roce 2016. Prostě zapsala tam pak další 4 čtvrtfinále, tuším, že tam jí to sedí, má to tam ráda, jak říkám, já na to docela hodně dám, že by mě vůbec nepřekvapilo, i když teď prostě ty výsledky nemá a trápí se, tak kdyby to tam jako zlomila a něco předvedla. Tady je potřeba dodat, že opravdu na Karolínu Plíškovou je kurz 61 na vítězství v turnaji, což už je vysoký kurz. My se bavíme v době, kdy ještě nejsou vypsané kurzy třeba na to, že tenistka postoupí aspoň do semifinále, do čtvrtfinále a podobně, kde ty kurzy samozřejmě už se stupňují a jsou nižší, ale vzhledem k tomu, jaký je celkový kurz na vítězství Plíškové v turnaji, tak si myslím, že třeba na takové čtvrtfinále by tam mohl být zajímavý kurz a to bys možná i doporučil, jak tě tak poslouchám. To bych doporučil, samozřejmě, mě pak budete kamenovat, ale doporučil bych to. Já mám Karolínu rád a věřím jí, takže doufám, že by to mohla takhle zvládnout aspoň. No a samozřejmě Karolína Muchová, 23:1, podle kurzu druhá největší favoritka z Češek, kousek za Vondroušovou, tak co Moucha? No, pro mě je mužka asi jako největší česká naděje pro Flushing Meadows, protože to, jak teďko si vedla na těch severoamerických turnajích, je opravdu skvělý. Teďko Cincinnati vyhrává zápasy, které jdou jako den po dni proti opravdu těžkým soupeřkám. A jestliže tohle to zvládá jako na týdenním turnaji, tak na Grand Slamu, kde má vždycky jakoby pauzu mezi zápasy, což jí strašně pomáhá a i díky tomu prostě ona má na Grand Slamech ty nejlepší výsledky, tak to fakt může být zajímavý, jako jestli vydrží tělo, což je vždycky u ní velký otazník, tak myslím, že Karolína fakt má hru na to, že může předvíst jako velký věci zase, stejně jako v Paříži. Pak samozřejmě bude hodně záležet i na štěstí v losu. Samozřejmě, ale když chceš vyhrát, musíš porazit všechny. Přesně tak, když chceš vyhrát, musíš porazit všechny. Tolik tedy singly mužů a žen, ale ke Grand Slamu se vždycky pojí také řada speciálních sázek a na ty se právě teď podíváme, protože Honzo, ty jsi našel 2-3 takové zajímavé kurzy, které tě zaujaly. Co bys teda vypíchnul? Co mě teda úplně nejvíc zaujalo, je nabídka, že Jannik Sinner postoupí dál než Casper Ruud, je to v kurzu 1,9 a mi to přijde, jako, že to jsou fakt prachy, které leží na chodníku, protože a jenom je zvednou, protože vlastně se to sešlo dobře. On to vypadá skvěle, Casper Ruud hrál oni v finále US Open. No právě, no. Vypadá jako prostě, že by se mu mělo věřit. Na druhou stranu, když se podíváte na jeho výsledky letos na Hardu, tak on prostě se hrozně nadřel, aby jako ze sebe sněl tu nálepku, že je to jenom antukář. A jako dřív relativně hrál dobře na betonu, ale letos se mu teda brutálně na betonu nedaří a vlastně nečekám ani v New Yorku, že by to nějak mohl extra zlomit. Naopak Jannik Sinner, ten se fakt jako, to je Ital, který ho mám jako fakt hodně rád, docela jeho mám nakoukanýho a ten prostě teďko vyhrál, že jo, Toronto. Samozřejmě i podle mě mu bude jakoby plusem, že v Cincinnati vypadl brzy. On to samozřejmě jakoby po vyhraném velkém takhle turnaji je vždycky jakoby zavání prušujem a často se to vystává na této kombinaci Kanada-Cincinnati, že ty vítězové pak na tom dalším turnaji pohoří. Takže i tohleto vlastně jako ten kurz šroubuje nahoru. Já si myslím, že právě Sinner bude odpočatej, má klidu prostě skoro 2 týdny se připravit na US a tam hodně čekám. Jako za mě je to i jeden jako z černých koní jako celého turnaje. Dobře, a tvůj druhý tip, tam je ruský souboj. Druhý tip, to jsou dva kamarádi, že jo, vlastně z dětských let, Daniel Medvěděv, Andrej Rubliov, tam zase budu jako prostě s Medvěděvem, je to v kurzu, tady mám od tebe napsaný 1,68, což je asi taky slušný, a Daniel Medvěděv prostě to má v New Yorku rád, hraje tam dobře, Andrej Rubliov je takový jakoby relativně solidní hráč, ale nebo jako skvělý hráč, ale prostě posledníkov a Grand Slamový vždycky má s tím jako trochu problémy se tam dostat, vůbec nebude uhrát. Takže tady bych věřil Medvěděvovi 100%. Já zatím musím ještě zeptat, protože US Open se může klidně pojít s tím, že mužskou dvouhru třeba vyhraje Rus
a ženskou dvouhru Běloruska, tam se to i nabízí. Co si vlastně o tom myslíš, že takhle Rusové, Bělorusové můžou startovat v tom tenisovém světě? Já vím, že to má spoustu jakoby různých odstínů a tohleto. Já, když budu mluvit čistě za sebe, tak mě to prostě jako vadí. Jako lidi, oni za to samozřejmě nemůžou, řada prostě těch kluků, já nevím, Medvěděv, Rublev, tohleto hrajou, prostě žijou jinde, už jsou, že Medvěděv je skoro poloviční Francouz, Rublev je ve Španělsku. Ale mně to prostě nepřijde správný, no. Jako, že v této době oni můžou, samozřejmě by to pro ně bylo blbý, krutý, chápu, že třeba i TP VTA, jakoby prostě hráčský organizace bojujou za ně, ale já bych, mě by se víc, jako, přišlo by jim správnější, kdyby jakoby neměli tuto možnost hrát. A ještě bych řekl jednu věc, mě ještě na tom tenisovém přístupu možná víc vadí to, jak prostě se vykašlali všichni jako na Ukrajince, na Ukrajinky, jakoby těch holek je tam strašně moc, a prostě oni přišli o domovy, mají prostě lepej to, nemají kde trénovat a prostě ty turnaje a i ty asociace jim nějak jako extra nepomáhají, aby jim to tomhletom trošku jakoby pomohli to nějak přežít a prostě zbývapštit jim podmínky, takže to je takový jako trošku pokrytectví, necháme hrát Rusy a Ukrajinu trochu přehlídneme. No, pojďme to tedy ještě odlehčit, protože samozřejmě mezi sázkaři jsou i lidé, kteří sází takzvané plachty. Nejlépe mnoho typů, nízké kurzy. A ty tady máš takový bombónek v kurzu 1.04. Ano, to je opravdu nízký kurz, dámy a pánové, který normálně vůbec nereflektujeme, ale tady se o něm pobavíme. Co to je? No, to mě zaujalo taky, protože je to, že na turnaji nebude jediná scratch, jak to mi přijde, prostě jsme skoro vyloučený, nebo vyloučený, aby to nebylo, protože se vlastně vždycky mluví o Austrálii, jak je to tam strašně náročné, velká vedra, ale za mě jakoby nejtěžší, co se týče podnebí a to zvládnout US Open, no, tam je vždycky strašná prádelna, strašná vlhkost vzduchu, z těho lidi dostávají křeče, zvracejí na turnaj, jakoby při zápasech a těch skrečí je tam podle mě úplně jako nejvíc ze všech Grand Slamů. Už je to taky pokročová fáze sezony, všichni už jsou vyšťavený, takže to přijde jako tutovka. Dobře, jasně, tutovka. Ono, ten kurz 1.04 ani nejde brát jinak. Já jsem si dovolil taky ještě dva takové typy, byť můj názor tady nikoho až tak nezajímá, ale zajímá mě, co na něj řekneš ty. Kdyby náhodou naši diváci nechtěli jít do toho ruského souboje Medvěděv versus Rubljov v tom, kdo dojde dál na turnaji, tak já jsem si vytipoval, že Medvěděv dojde dál než Fritz, tedy domácí Američan, v kurzu 1,65. Co si o tom myslíš? Hele, jako proti domácím nikdy není radno úplně sázet. Na druhou stranu jsme tady Daniela Medvěděva vynesli do nebes. Takže jako samozřejmě by to mělo klapnout, ten kurz je hezký, na druhou stranu Taylor Fritz je fakt jako skvělý hráč a jako může mu to uletět. Takže o toho bych se trochu bál jako víc než od Rublova. Dobře, takže jinými slovy mám nárok na svůj špatný názor. Ne, je to dobrý názor, to ti to klapne, ale říkám, že to není za mě tak jistý jako ten Rublov. No a potom se mi líbí, že ve finále singlů se neutkají jenom světové jedničky a dvojky. V kurzu 1,67, já to teda chápu tak, že prostě mezi ženami by do finále museli postoupit jednička Švonteková, dvojka Sabalenková a mezi muži jednička Alcaraz a dvojka Djokovic, což jako přijde mi strašně nepravděpodobný. No já fakt jako ne, možná mám velkou paměť, já si nepamatuju, kdy naposledy se tohle dostalo na Grand Slamu, tam je vždycky kupa překvapení, takže jako to či zase naopak musím pochválit, že do tohohle toho bych šel. Super, tak to je možná ta nejlepší tečka za dnešním tenisovým speciálem. Honzo, já moc krát děkuju, že jsi přijal pozvání do tohoto dílu. Děkuju taky za pozvání. No a dámy a pánové, vy se mějte krásně, nezapomeňte zůstat v kurzu a doufáme, že se s námi svezete a vaše tikety budou zelené. Mějte se fajn.